Dneska máme s Ponem rest day a tady s Mírou. A jelikož jako správný fitnessáci, když mají rest day, vole, jdou cvičit. Ale jenom pumpičky. Jenom pumpičky. Právě, že dneska jenom, pumpičky. Ale právě dneska je čas na to zlepšovat svý slabiny. Takže... Vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na ramena, ukážu vám nějaký základní tipy, co mě třeba teďka napadly, co bych vám chtěl předat. První takový tip, co pro vás mám, je, že začínejte s zadníma ramenama. Nebo aspoň většinou, když budete cvičit nějaký trénink ramen, dejte si první sérii ty zadní ramena, protože většinou jsou zaostalí, moc lidí je necvičí, což je naprostý nesmysl, protože když se podíváte, tak zadní rameno dělá tu krásnou konturu toho deltového svalu. Ono je těžké ty zadní ramena odizolovat, protože hodně z vás bude to tahat mezi lopatkovýma svalama, bude to tahat vrškama zad, což my nechceme. My chceme jenom zacílit na ten zadní delt. A takový first choice exercise na zadní delty bude v reverse pec deck nebo reverse flies. A je to snad nejlepší možný cvik, co můžete mít na zadní delty, protože tady vám to jinak umožní je celou tu dráhu, kde budete mít konstantní tenzi. Dál dokážete dobře izolovat ten zadní delt, nebudete to dělat jinýma svalama. Akorát největší problém, co já mám s tady tím cvikem, je, že ne každý stroj je na to optimální. Jo? Takže třeba příklad, to byl někdy v Uralu v Sokolově, tak ten stroj mi tam absolutně nevyhovuje, protože tam bych třeba zvolil víc jako kladku. Jo? Tady u toho stroje to takový jako půl na půl, takže spíš se do toho musíte umět poskládat, musíte se umět nastavit. Dobrý je u tohohle jít do té protrakce, že předsunete ramena, budete jenom takhle do strany a nemusíte samozřejmě dělat tohle. To vidím hodně často, že lidi dělají prostě nějaký takovýhle blbiny a vám stačí jenom malinký rozsah toho pohybu, protože jednak pak tady už necvičíte zadní delty, tam už to zase přibírají jiný svaly. Takže první takový tip je, zvolte cvik na zadní delty, ideálně reverse pec deck, anebo pak vám ukážu ještě alternativu. Pokud máte stroj, který není dobrý, kde to necítíte, tak určitě použijte kladky. Určitě to bude s malou váhou, tady nepotřebujete fakt těžkou váhu, tady je důležitý se zacílit na ten sval a navnímat to, jaký pohyb vám nejvíc jako sedí. Může to být i takovýhle pohyb. Můžete jít úplně do předklonu, vyvěsit rameno a jenom je takový miniaturní rozsah pohybu. Můžete jít klidně takhle za tělo, můžete jít klidně takhle vedle těla, můžete jít klidně takhle i dopředu. Záleží, jak nejlíp to navnímáte, jak nejlíp se dokážete zacílit tak, aby se to cítili jenom tady. To byly samozřejmě unilaterální varianty, neboli jednostranní varianty. Já vám ukážu bilaterální variantu, bilaterálně oboustranná, používám obě končetiny najednou. Takže může to vypadat nějak takhle. Podstatný bod je, že vy u toho zadního deltu nepotřebujete velký rozsah pohybu. Vám stačí jenom miniaturní, malinký, jo. Ten sval je malinký, ten sval bude hlavně zapojovat jenom v takovémhle třeba rozsahu, klidně. Druhý tip, co pro vás mám je, nebojte se využít třeba takovýhle popruh, který většinou se dává na nohy, ale vy si to dáte takhle na ruku, spíše menší váhu a půjdu takhle do abdukce, neboli paže od těla. A zase tady si můžu hrát, můžu jít takhle před sebe, můžu jít takhle do strany, jo, kde mám plnou extenzi v lokti, znamená mám loket natažený a jdu jenom takhle do strany. A ukážu vám trik, můžete si vzít lehkou váhu, jít full range of motion, potom můžete zvýšit váhu a dělat jenom partials, takže částeční opakování a bude to vypadat takhle. Takže vy zase overloadnete, nebo dáte na tu tkáň zase větší zátěž, neuděláte full range of motion, uděláte jenom ten malinký, ale přidáte větší váhu. Určitě znáte takovýhle cvik. Jo, já tenhle cvik úplně rád nemám, z toho důvodu, protože jak hodně tlakujete, nebo hodně se obecně tlakuje, tak ty přední ramena jsou dost přetížený, mají jako velkou zátěž na sobě, tak proč přidávat další izolovaný cvik na ten sval, který už máte tak jako najetej. Samozřejmě pokud najedete nějaký tlakový cviky, tak to jakoby není špatně, ale mám pro vás zase variantu, která bude trošku jiná, bude trošku možná něčem lepší. Nevím přesně, jak bych to pojmenoval, asi bych řekl
shoulder flexion with plate. Vezmu si kotouč a půjdu takhle do maximální flexe, do pohybu, kdy zvedám horní končetinu nad hlavu. Přijde mi to jako daleko lepší varianta. Jednak já trénuju celou tu flexi, celý ten pohyb dopředu. Pomalu brzdím. I když bych to úplně nebral jenom jako cvik na ramena, je to hodně cvik na ty vršky zad. Ale určitě pokud děláte tohle, tak tohle vyzkoušíte jako alternativu, která je za mě daleko lepší. A ještě jedna varianta, která je za mě úplně nejlepší, že místo toho, abyste dělali tady to, co dělal Arnold, tak si lehnete na lavici, vezmete si jednokilový, půlkilový, dvoukilový jednoručky, opravdu malý, položíte se a půjdete Y raise, nebo Y prostě, budete dělat Y s rukama, takže půjdu takhle. Samozřejmě tohle cílí na vršek zad, mezilopatkový svaly, na to, abyste kompenzovali tu protrakci, abyste kompenzovali to, že hodně budete tlakovat a budete mít předsunutý ramena. Tohle vám pomůže a je to daleko lepší varianta, než dělat tohle. Takže on chtěl natočit nějaký tři typy a triky pro lepší ramena, tak vám teď ukážu na sobě jeden cvik, který jezdím dost pravidelně v silové přípravě. Jmenuje se to Freebase a to provedení je jednoduchý, následovný. Freebase, ne jako ta kola Freeway, ale free, jako tři cesty. Freebase. Ta Freeway kola, vole, ta, Freewayku. Ta tě sundá, vole. Každopádně, první tip a trik ode mě na silný ramena jsou tlaky. Všechny variace tlaků. Je to nejlepší, co můžete prostě ramena udělat. Freebase, topová věc, prostě zvládnete to s lehkou váhou, komplexní cvik jako svině, oni vám to pak vysvětlí, vole, z toho doktorského hlediska, když budete chtít. A třetí cvik, který bych vám doporučil, je cvik, který mě naučil Faceless a jmenuje se to Y-lift se to jmenuje, myslím. Y-raise, to je myslím tohle, ne? No, ležíš s oporou vlastně, stáhneš lopatky a jedeš do V-čka s oporou v hrudníku. Je to nejlepší cvik na jakoby vršek zad na ramena, který jsem jako dělal. Y-raise, anebo pak ještě serrano press. Tohle. Taky na lavičce. No. To je jako mě podobný způsob. A pak, když už budete mít silný ramena a chcete si je domrdat, tak loglift je na to taky dobrý věc. Pone, ty jsi říkal, že půjdem do premiéra na holky a tady žádný nejsou. Tak jsme tady dopoledne. Takže musíme zase cvičit, ty vole. Tak já tady plánu být tak do tří, hele. Já tady jako ještě mělo. A tady budu, vole, furt pumpovat. 8 hodin arm workout. Jakuď se neprotočí tak tři kola těch holek. Jo. A ukázali jsme si nějaký tipy. Určitě je spoustu způsobů, jak trénovat zadní delty. Je spoustu způsobů, jak trénovat střední delty, jak trénovat přední delty. Jo, není špatně ani jedno. Není špatně trénovat izolovaně přední delty, není úplně špatně trénovat jako globálně zadní delty. Záleží na vás. Já vám určitě doporučím začít zadníma deltama, protože lidi je mají malý, lidi je necvičí a to je úplně ten základní prostě problém. Proč nemáte třeba dobrý ramena? Zadní delt dělá rameno a to je prostě ten základní jako point tohohle videa. Samozřejmě, střední delty, pecka, na šířku ramen, na takovou tu kulatost, takže veškerý cviky, které budou do té abdukce. Střední delty většinou stačí jakýkoliv tlakový cvik na ramena, vždycky jsme se žádný neukazovali, ale ať už zvolíte tlaky s jednoruškama, tlaky s velkou osou, třeba můžete si dát trénink bez tlaků, zase trošku si odpočinete a jet nějaký ten front raise, ať už je to s kotoučem, anebo Y raise, když jede takhle dopředu. To bylo pro dnes všechno a uvidíme se zase příště.